like a Hellcat. Zdar lidi, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude killer, jak jste si odhlasovali na mém Instagramu. Radši od toho dál. No, takže raketa vůbec ještě nestartuje, protože mám 0 benzínu, tak prosím, proč jsem to já? Ne, já to nebudu. No a killer znamená český zabiják. Slenťák. Takže, jsem tady zrovna, kam jsem se chtěla spawnout. Takže musíme sbírat teď coiny. Benzín už mám, takže už v pohodě. A zachraňovat lidi, tak. Ale mám takovou to, že bychom se vůbec neschovávali do skřínek, jako tohle. Ani nikam, vůbec. Bylo by to těší. To říkám. Zachráníš mě? Asi ne, co? Ale jsou tady jináký lidi, co na nás čumějí a kumíráme, takže... Zachráň! Yes! Jak mě proštil. Tak čau, život je za náma. Do prči, jsem měla na úvod videa. Já už jsem mrtvá, kdyby jsem takhle to, tak jsem mrtvá. Takže jdu jenom pro coiny. Vidíte, jak je to těžký se neschovávat? Takže jsem mrtvá, čau. Hnedka napřed říkám, že jsem mrtvá, když nejsem. Já tam nejdu, sorry. Už mám málo životů. Už vlastně mám poslední. Teď vlastně se může skočit. Taky nezvyk. Já se tam chci schovat. Já teď mám killer jako Slendermana. Takže snad Slenderman vydrží, OK. Co to bylo? OK. Udělací. Utíkáme. Já nechci být dobře. On to lívnu. Už to takhle lívnu, jo. Takže to byla hrozně rychlá hra. Ale hlavně nemám benzín. Oni vždycky všechny skoro zabijou, tak to lívnou. A já nemůžu tam donést benzín. Takže taky blbý, no. No, mám 21. level. Super. Vidíte, mám Slendermana. Vám ukážu, co mám všechny. Já si moc nekupuju, já si teď šetřím, já vám ukážu na co. Na tohle Stave Blade. Na to 2000. A pak budu mít tohle 25. level, ale vy to nevidíte, ono se to načítá. Jsem jako daleko od Wi-Fi. Jako, ne, já chci tohle. Ne, já chci tohle, mě to zajímá, co to je. Tak nevím, co je. 4., 5. Jednou jsem měla první, jo, ale jsou tady nějaký dobrý, že jo. Hej. Tak já se resetnu. A já umřela, jo. Jakože já tam nebudu, jo. Já jsem tam. Ne, to radši teď nebudu dělat.
Ty jsem se vždycky schovala do skříněk. Ale pro mě vždycky hledám benzín a když ho dneska najdu, tak se schovávám do skříněk a jdu se kaně dolů napít. Ale teď asi ne. Vím. No já vím, jsem má... no tak okej. To pak vezmu, jenom ho tady zachráním. Hej, mě nejde zachraňovat. Nebo se by to seklo? Mně nejdou ani zvuky. Haló? Já tě nejde zachránit. Ani mi nejde brát benzín. No a mám Wi-Fi ještě. Ach jo. WTF? Mě praštil? To ani nevím. Tak tohle byla hodně divná hra. Jo, a když to hrajete s kámoši, tak se můžete schovat tady, počkejte. Teď takhle vyšplháte na to, ne, to bylo tady. Tady vyšplháte na to lano, musíte na poctivě. Hop. Heble, já jsem malinká, tak proto mi to nejde, ale vám to určitě půjde, jestli nejste taky malinký, protože mám tlustý nohy. Mně se takhle líbí. Ne, že takhle, ale já hodně hraju i Trouble of to, nebo prostě víte co, parkoury a tam je prostě doporučený mít ty tlustý nohy. No ale já potřebuji sem. Tu. Jo, jsem tam. A teď musíte. Jo. Já jsem to přišla na to takhle, nebo no, já jsem se jednou spawnula na střeše. A pak jsem vlastně vyšplhala, a pak jsem znovu zase vyšplhala na to lano. No, vždycky mi to jde bez videa. Tak jo, jakože nenatáčím. Mám jsem tam byla. Jo. Ne. Oni, neříkejte mi, že to kvůli mě předělali za 12 hodin. To asi těžko, ne? Jo, kvůli mě to předělali. Ale jednou jsem se tam spawnula, musíte mě vyhřít. Ale já jsem to jednou natočila, ale byl tam špatný zvuk a nechtěla jsem to úplně zveřejňovat. Protože jsem myslela, že to funguje jinak, protože teď mě neslyšíte. No, předtím jste mě neslyšeli, dobrý. Teď už jo, já jsem to mačkala, já mám takový sluchátka do kabelky. Jsem to mačkala a myslela jsem, že mě slyšíte líp a spíš naopak, mě vůbec neslyšíte. No jo, no. Ach jo. Jo, pojď. Nic se nestalo. Já to zkusím tady, já jsem to tady Ne, jo, dobrý. Ne, dobrý. Ta hudba je hrozná. Co? MBTF? Šiši. Takhle. No, pro vás je to nejlepší takhle, ale chci, abyste taky slyšeli zvuky. Takže 2 utekly, OK, jenom 2. Co tam vlastně bylo za killera, když jsem to neviděla? Takže úplně to zmátlo, co to bylo. Nebo jsem to neviděla? Už to kašlu na to. Prostě vylezete na to lano, když tam budete, tak skočíte na střechu. Tak nějak. Už nikoho spektovat nemůžu. Já bych chtěla hru teď hrát, kde můžete dostat jako celý level. Můžete.
Takže já chci, aby jsme jako hledali ty jako ty ne, jako že jsme, aby jsme hledali tady to něco divného, ale je divný, když otáčím obrazovku a na sluchátek jenom když takhle otáčím, tak slyším na pravý ucho a když takhle, tak na levý. To je nepříjemný, já to mám radši už takhle. Jako kdyby to bylo reální. A takhle je to ještě nepříjemnější. Takže takhle by to bylo nejlepší. Takhle. Počkej, co tam je? Co tam je? Ne, já to vždycky nestihnu. Prosím, až jsem já. O jedno. Co to je? Že jenom on je killer. Ale on mě zachraňoval. A do mě teď bude zachraňovat. OK. Teď ta mapa už je otravná. Tady to už je prostě ohraná. Já už tady se vyznám v každém koutě. A spawne se někde tamhle za rohem. Takže v pohodě jsem daleko od něj. No co, nemůžu vlastně schovávat do skřínky proti tomu dobrýmu. Spolu budu sbírat mince. Já tomu říkám coiny. Fakt je tady blízko. Myslíš, že mě zabije? Asi jo. My nejsme kamarádi. Běžíme. Počkej, on se nespawnoval tady. Já vám ukážu, kde se měl spawnout. Tam. To lívnu, ty debil. Pardon. Prostě vlezete na tu les. Já tam ale mohla být. Yes. Jo! Jsem tam a můžete takhle se... já se tady budu takhle schovávat, kámošce, až tady budeme hrát na schovku. Asi nějak takhle. Ale musí mě najít a dotknout se mě. Prostě kdybych byla třeba takhle, tak já mám tě a prostě by to nebyla třeba hra. Je to třeba musí se mě dotknout, tak a to pořád hraju, takže to pak není takový férový. Třeba může říct, mám tě a prostě jakože není to férový, dělej. Mapu. Co? Ne, jak chci tohle tuto, ne, jak chci tady tuto, ne, snad není ta mapa, co myslím. No a já to vidím na poslední hru, takže já nejsem, super. Protože jak tam vždycky je ten vlkodlak, tak to já nejsem, já ho nemám. Já si šetřím na toho jinýho lepšího. Ale mám si nehneda. Ach jo, já v tomto videu chtěla ukázat, jak já zabijím. Jsem dobrá a chci vám ukázat, když hrajete killera, že nesmíte kempit. I takhle prostě třeba tohle je ten, jako víte co, třeba mrtvej a vy jste killer, tak ale nemůžete ani takhle kempit, teď to pak není hra. Kdo se mnou souhlasí, like. Cože, jak umřeli rychle. Ok. Do skřínka mě děsí. Ty byl jednou benzín, nebo... Viděli jste to? Cože? Teď už ne, ale viděli jste to, ne? Že jsem byla ve vzduchu. Jsem ještě nepotkala killera. Tak snad ho potkám. No, takže jsem ještě nepotkala, no. La, běžím si, hej, holka. Běžíš mi do protisměru. Tamhle je benzín, tak jsem si asi spletla v kamení. Jo, už mám.
kamení. Skluk kamení. Kluk, ne skluk. What the fuck? A, že jsem ho neslyšela. Že jste ho ani vy neslyšeli. Hej, ta holka mě může zachránit. Jdu z druhé strany. Co mi zachránila? WTF? WTF? Jsem fakt bugla, nebo? Takže teď to video zase pokažený. Super, úplně jsem to viděla, úplně na očích. No tak ještě si dáme poslední hru, jako fakt už jenom poslední, a snad tam budu Claria. Mám Syrenheada, chci ho taky vyzkoušet, nebo jsem ho měla jenom dvakrát. Víte, koho mi ten fialový připomíná? Gleepa z Minecraftu. Jo, teď už ho můžete vidět, koho chce za to 2000, ten je boží. Nevím, proč jsou tady takový ty divný, třeba za 13 000 něco. Hev, mám ho? Ano. Ne, nemám ho. Dobrý. A mám nůž, ten fialový je fakt hezký, mně se líbí fialová. To má oblíbená barva, ale chci si asi koupit ten bílej. Nebo teď si budu hodně šetřit na nože, protože nože teď mě záleží hlavně na nožích. Ten slimeový je dobrý, ale ne, chci fialový, musí být na konci. Tak ne, tak ne. 300k. Kde mám? Jenom 50, fakt jenom 50 a jsem na konci. Ty mají jenom polovinu pro VIPčka, to jako nemůžu udělat, jako vidíte, to je VIPčko. Nebo já jsem si dřív psala, že prostě, kdo to má, tak to, že to jsou youtubery, ale nejsou to youtubery. Nebo víte co? Já to dám nahlas, mě to hrozně uklidňuje ty zvuky. Ne, to mi se skončily ty zvuky. No to jedno, tak já to tady ukončím, protože mám cca za počkejte, za 10 minut online. A nebo počkejte, ono to trvá 4 minuty, tak to zvládnem. Takže 7 sekund tady, 7 jo, tak to zvládneme. To zvládneme, ještě když umřeme, tak to zvládneme. Ježiši Maria. Tak. Vím, že jsem teď byla ticho, ale příjemný, taky ASMR. To se hodí na ASMR prostě. To je ten zvuk, já vám ukážu. Slyšíte ten zvuk? Nejsem. Ale pak potom, až to skončí, tak víte o tom? Já budu, určitě, já to věřím. Já to, jsem to vždycky natáčela, děláte si srandu? Jo, ale aspoň Pennywise. To je v pohodě. Že, jak se... No vlastně nemáme šáhat do skřínky. Nebo ne šáhat, ale chápete. Jít. Jak sem dostanu? Hej. Asi na skřínku. Pardon, to jsem nechtěla. Jo, tak. A stejně tam nic není, takže v pohodě. Já mám mě baví hrozně zachraňovat, tak vždycky musím být to a rychle.
Ale zase mě nebaví, když umřu. Kdo zase někde umřel? Utíkej! Blbej. On má set. Jdeme tady, a pak jdeme tady. Já ho nemůžu zachránit. Rychle, utíkejte. Jo, už můžu, dobrý. Ty smích. Ten smích. Třeba když jsem to hrála poprvé, tak hrozně bylo Siren Headu, jako fakt hodně. No, bylo nějaký asi téma Siren Head. A fakt bylo hodně Siren Headu. Že prostě jsem se připojila Siren Head. Zase Siren Head. Ale pak jsem si ho koupila a už nic nebylo jako Siren Headovi. Teď už ho vůbec ani, že ho mám asi já. A nebo ho... Zkusím to vzít tudy. Mě to baví. A mě se baví, když třeba mě někdo zachrání. Hej, nekempuj. Vidíš, máš tam no camping. Takže umřu. Hele, ne, to je ten kol. Zachrání mě někdo, nebo tady? Na mě prdě, hele, tak to není fér. Dělej. Thank you. Ty vlastně, ne, nic proti tomu, jo, ty vlasy jsou divný. Pro mě. Dobře jsou ty koiny. Koiny. Do skřínky. Ne, ale můžu si dotknout. To by jsem neříkala. Tam nejsou koiny. Co je tady? Tady je, musíme ho zachránit. Ne, to nestihnu. Dobře, ty druhá. Hej. Oh, ne! Já jdu tam, já to nestihnu, yes. Jestli někdo přijde. Aspoň budu takhle. V pohodě. Já jsem si myslela, že to je člověk. Dobrý, takže jsme v pořádku, můžete tady chodit kamkoliv. To je tak dobrý, že se tady bugnou, ale to se nevýhoda, když se já bugnu. Já se ještě nebugnula. Ale ne, on se odpojí, určitě na 100% se odpojí. Ne, ale já tam teď k němu nemůžu, protože už mám i nemocnou nohu. A teď odbagnu se a umřu. Jdu ji zachránit. Myslím si mi... Jo, teď vám chci ukázat ty zvuky. Teď budu počkat, až všichni utečou. Ne, to nechám. Vy mě neslyšíte. Takhle. Třeba když to mám plně na plný peck, jak je to jako creepy sice. Až všichni utečou, tak já uteču taky. No já půjdu tam. Kde jsou? Oni jsou tamhle? Ne, já to nestihnu. Jo, dobrý. Yes. Takže abych to mohla ukončit. Ne, už to tam nemůžu. Nebo můžu? Já nevím, ale jo, můžu. Tak já bych to tady ukončila, že tam dám benzín. Teď mě nevidíte. Ale byl dobrý, jako. Byl dobrý ten clown. Takže čau. Ne.
že čau. Like a Hellcat.